pokud ještě ho máte. Tady ho mám, pane Štelko. To je ukázkový. Čumí piča, co? Písemně řeší cvičení 3. Teď chybí některá písmena. Tam si piča, učitelku na to. A za chybějící písmena si budeme psát jednou řádku. Tak jdem. Francouzský král Jiří II se narodil a tak dále si přečte kdy, oženil se a teďka první kdy. Co si mám psat, pane Štelko? Jste to vysvětlila. Ale vy jste mluvila hrozně potichu. Ne, to si cvičení 3. Zadám. Máme 3, bude to kap. Co? A před. Ne, vole. Takže máme takhle a jeden dál. Jeli spolu, kolik synů? 3. Takže Karla Jindřícha, jenom 7 a 2. No tak dělej. Jindříchovi něco chybí. No, a máme první jméno Kateřina. Při blízkém turnaji. A co chybí, přidáme jméno Rytířské. Jméno bude začínat na M. Vyplnil se Tyškému Tyškovi na píši první jméno zabil to. Co se stalo na svatbě? Prostě na něj musíš být takový. Píču. Pardon. A španělského krále dopiš si. Jsi si, jo? Když budeš sešit, takže to je hodnoce nedostatečná. Že je paní Zdrko. Když se podíváš... Když to vyhodí. Káce. Ty jsi netrefil. Tak celá slavíka. Dál, po jeho smrti. Teď nemám čipce. A vyzná se v politice. Tak, počte si na stranu 88. A budeme hledat slavíky otevřené a slavíky zavřené. Tak, jsou otevřené takové, které končí na samotné. A začí Ivetko. Re je zavřená a Běž. Dám odvahu se paštělku zeptat, aby mi něco neudělal. Sa je otevřená. Hra je léto. Otevřená, krtek zavřená. Pod a ček, No, však se tam čte pičový. Sama pro sebe. zavřené. Ček ve Dálka máte mor a zel, taky zavřené. Kr bude otevřená a sek zavřená a kry a le budou otevřené. Tak, teď máte spojovat vždycky jednu slavíku z pořádku ze slavíkou druhého řádu. Jednote zákup, že my pak budeme diktovat. Dělej. Můžu taky? Ne. Nechtěl bych.